Ahoj, v sobotu se ve 13.00 hraje El Clásico a já jsem si pro vás připravil společnou sestavu Real Madrid a Barcelony. To znamená, vybral jsem oba dva týmy, nebo hráče s obou dvou týmů a služil jsem je do jednoho společného týmu. Tak se mi pojďme podívat na moji sestavu složenou z hráčů Real Madrid a Barcelony. Co se týče rozestavení, vybral jsem Diamant 442, nebo chcete-li přesněji 41212. Je to systém, se kterým hraje Zidanovo družina, ale myslím si, že i pro Barcelonu, nebo respektive pro hráče, které jsem vybral, to bude to ideální rozestavení. Ale teďka už se pojďme podívat na konkrétní hráče. A ještě jedna důležitá věc, na konci videa vás vyzvu k tomu, abyste poslali vaši sestavu nebo vyjádřili se, jaká je vaše ideální sestava, takže ji napište taky do komentářů, ale počkejte si, až dokoukáte tohle video. Do branky jsem vybral štegena. Německý brankář hájí barvy katalánců více než obstojně a po odchodu bráva do Manchesteru City se ujal jednoznačné jedničky v Barceloně a podle mě zcela zaslouženě. V letošní sezóně už má skoro až fantastických 10 čistých kont. V porovnání například na vás má pouhé 4, takže tady nebylo o čem. Do branky Mark Andre Ter Stegen. Na pravého beka jsem vybral Karvachala. Za mě jeden z nejlepších pravých obránců celkově na světě. Jdeme z tomu stop 3 pravých beků na světě. A co se týče Karvachala, tak je vynikající směrem dopředu i dozadu. Ale zároveň, jak jsem říkal, vybral jsem diamantový rozestavení. A v diamantovém rozestavení je klíčové, aby vás podporovali krajní beci. Musíte mít ofenzivní krajní beky. Takže proto vpravo dáváme Karvachala. Co se týče stoperské dvojce, tak rozhodoval jsem se mezi čtyřicí Ramos, Varan, Piqué, Umtiti. A první jméno, které pro mě bylo naprosto jasné, byl barcelonský Umtiti. Za mě francouzská zeď v barvách katalánců v letošní sezóně jednoznačně jeden z těch nebo ne jeden z těch, ale za mě nejlepší stoper La Ligy v letošní sezóně, protože hraje opravdu fantasticky a myslím si, že on je jeden z těch důvodů, proč barcelonská defenzíva takhle v letošní sezóně funguje. Takže Untity toho jsem okamžitě dopsal do základní sestavy, tam nebylo příliš o čem. Co se týče druhého stopera, tak tam jsem trochu váhal. Rámo se jsem vyloučil okamžitě, protože dlouhodobě nepředvádí vyrovnané výkony. Z mého pohledu je přeceňovaný. A takže o Ramosovi jsem ani neuvažoval. Každopádně pořád tady zůstává dvojice Varan Piké. Ještě s tím, abych doplnil k Ramosovi, tak on je často vyzdvihován a přeceňován kvůli tomu, že dává důležité góly. S tím souhlasím, dává spoustu důležitých gólů, ale v letošní sezóně La Ligy nedal ani jeden gól, takže jednak nedává góly a zároveň nemůžou být přehlíženy jeho nedisciplinovaný výkony, co se týče karet, a zároveň i zbytečné chyby, které Real Madrid nejednou stále důležité body v lize. Každopádně, co se týče teda druhého postu stopera, tak jsme se tam dostali k dvojici Varan pike Pokud se budeme bavit o kvalitě hráče nebo nějakým potenciálu, tak je pro mě lepší Varan. Ale v letošní sezóně obrana Reálu nefunguje tak, jak by měla. A nejsem spokojený s tím, jak funguje obrana Reálu. Zároveň Varan chyběl několik zápasů kvůli zranění, takže proto jsem do sestavy momentálně vybral Pikého. I když si myslím, že dlouhodobě Varan má obrovský potenciál, tak momentálně si myslím, že Piké odehrál více zápasů a zároveň Barcelona je defenzivně v letošní sezóně minimálně vlali za lepší, takže proto jsem zvolil Gerarda Pikého. Na levou stranu obrany nebylo če brazilský back Marcelo je momentálně podle mě nejlepší levý bek na světě. V minulé sezóně si dokonce přepsal 10 ligových asistencí pouze v Lize. Uf, to je dost úlet, ale to znovu navazuje na ty výkony z minulých sezón. Je fantastický, za mě nejlepší levíbek na světě, takže tady nebylo absolutně o čem přemýšlet a neměl jsem ani jinou variantu. Teď se plynule přesuneme do záložní řady. Tam samozřejmě nemůže být nic jiného než trojlístek Casemiro Modrić Cross tady není prakticky o čem debatovat. Nejlepší záloha od doby Šavy, Iniesta, Busquets. Z mého pohledu absolutně dokonale vyvážená záloha. Je tam dribler v podobě Modriče, paser v podobě Krose, i když samozřejmě Modriče taky paser, ale Kros ještě o nějaký ten vyšší level dokáže lépe přenést těžiště hry a případně je velice silný při standardních situacích. A v neposlední řadě máte tam taky jednoho hráče na je tomu, tu černou práci. Hráč, který dokáže vykrýt prostory za těmito hráči zároveň, a nejenom za středními záležníky, když se vydá dopředu Modric s Krosem, ale, ale, především za oba krajní beky, ať už je to Karvachal nebo Marcelo, tak právě Casemiro je tady od toho, aby samozřejmě vykryl ten prostor uprostřed hřiště, pokud soupeř útočí středem. Ale zároveň, pokud vystřelí Marcelo do útoku, Případně Karvachal, případ, nebo v nějakém případě oba dva, tak právě ten Kasemiro, ten, kdo se dokáže stáhnout do těchto křídlých prostorů při bránění a dokáže pokrýt prostor za Marcelem nebo za Karvachalem. Nedávno jsem četl rozhovor s Marcelem a ten říkal, že by, pokud bude hrát s Kasemirem, tak může hrát klidně do 40. <laughs> Samozřejmě trošku přestřelený, a i když nikdy nevíme, za hrál do 40. Každopádně minimálně to ukazuje hodnotu Kasemira nejenom ze strany trenéru, ale zároveň i hráči si ho velice váží. A u mě víte, že nedělám ty sestavy stylem, hele, dáme tam pět ofenzivních hráčů, aby to vypadalo cool, aby to bylo co nejvíc z hráčů, kteří dokáží driblovat a jsou skvělí technicky. Jo, to je všechno hezký, ale nedělám ty sestavy, jako se to dělá všude jinde. Mám rád reálný, vyvážený sestavy, které dokážou i... Pokud takhle, také to vysvětlím. Pokud by se na hřiště podívala tahle sestava, tak jsem přesvědčený, že by dokázala fungovat. Což se od spousty různých sestav říct nedá, protože by byly až příliš ofenzivní. Ale od této sestavy jsem naprosto přesvědčený, že by byla dokonalá nejenom po individuální stránce, ale zároveň i po taktické stránce, co se týče jednotlivých úkolů a vlastností hráčů. Tak za mě tahle sestava by mohla fungovat. A právě proto v defenzivní záloze jednoznačně Casemiro. Co se týče podrotového hráče, tak jeden ze dvou nejlepších hráčů na světě, argentinský kouzelník Leo Messi, extrémně důležitý hráč v tomto systému. Řekl bych, že je úplně nejdůležitější, protože pokud se podíváme na celý systém, tak v něm, v něm chybí dribléři. Už když jsem mluvil o videu, ve kterém jsem vysvětloval, proč by mělo skončit BBC a co Real Madrid chybí, respektive co by měli v Real Madrid změnit, tak jsem říkal, že jim chybí více hráčů, kteří dokáží udělat rozdíl individuálním soubojem jeden na jednoho. Protože kromě krajních beků to nikdo jiný nedokáže. Samozřejmě, částečně Modrič, částečně Isco, ale nejsou to vyloženě dribléři, který, který, protože jim chybí rychlost. Oni dokáží obejít hráče, ale chybí jim rychlost. Tento problém ale řešíme si. Řekl bych, že patří k těm úplně nejlepším driblérům na světě společně s Azardem nebo Neymarem, jsou to podle mě ty úplně nejlepší dribléři na světě. Určitě byste tady našel ještě někdo další, kdo má fantastický dribling, ale já osobně řadím tyhle tři nejvýše, protože si dokáží poradit s hráči i na malém prostoru a není to jenom o rychlosti, ale taky o práci s těžištěm vlastního těla nebo práci ramen. Jo, sledovat tyhle tři hráče je fakt zážitek při driblingu. A právě proto by byl pro současný spojený tým Realu a Barci, naprosto, naprosto klíčový Leo Messi, protože je skvělý dribler A v tomhle rozestavení měl naprosto klíčovou roli a samozřejmě, i kdyby nebyl takový dribler, tak Leo je prostě geniální hráč, který od ní máte góly, máte asistence, máte vytvořené šance, takže Leo Messi na podhrotu. Co se týče útočné dvojice, tak jeden z nich samozřejmě nemůže být nikdo jiný než Cristiano Ronaldo, čerstvý držitel zlatého míče, už pátého. Ten, kdo viděl Ronaldo přítelkyni, říká, že jich má sedm. To nechám na vás, já se k tomu možná přikláním. no, každopádně, Ronaldo, pět, oficiálně pět zlatých míčů a... k němu říct, Zkrátka jeden z nejlepších hráčů nejenom současného fotbalu, jeden ze dvou nejlepších, ale podle mě i jeden z nejlepších z celé historie společně s Messi. Takže u Ronalda taky nemůže být žádná pochyba, že by v sestavě mohl chybět. U něj máte jistotu gólů v důležitých zápasech, vytvořených šancí a případně i asistencí, což je jeden z podceňovaných faktorů u Ronalda, ale i on si dokáže připsat celkem zajímavý čísla, co se týče asistencí, takže u Ronalda nemohla být ani řeč. Jeho parťák v útoku bude, nebo by byl, Luis Suárez. Sezonu sice nezačal pod Valverdem na takové úrovni, jako jsme zvyklí, ale postupně se do toho začíná dostávat a myslím si, že statistika 13 zápasů, 9 gólů není vůbec špatná. V lize mistrů se mu tolik nedaří, ale myslím si, že Suarez vedle Ronalda by byl ideální varianta. Je to bojovnější typ hráče, Zároveň taky střelec, silný v kombinaci, ale na rozdíl od Benzemi je pohyblivější. Není to sice vyloženě dribler, jako by například mohly být Dembele, ale ten zase není útočník, takže se úplně nehodí do tohohle systému. Každopádně, co se týče Suareze, už za sebou má driblera v podobě Messiho, zároveň je tam Modric, který dokáže obejít hráče, je tam Marcelo, je tam Carvajal, takže jsou na hřišti hráči, kteří jsou silní v soubojích jeden na jednoho, ale především je tam klíčová role Messiho, protože on je ten, kdo by dokázal obcházet ty hráče, což momentálnímu reálu chybí, protože Isco to nedokáže na takové úrovni a v takové rychlosti. Takže v útoku vedle Ronalda Luis Suárez. Moji sestavu už teda znáte? Tohle by byla moje ideální sestava služená z hráčů Real Madrid a Barcelony, zároveň, aby seděla do dejme tomu nějakých taktických principů, takže jsem zvolil diamantové rozestavení 4-1-2-1-2 s tím, že máme tam defenzivně laděné hráče, ofenzivně laděné hráče a jako celek je podle mě tenhle tým na cestě k absolutnímu perfektismu. Ve <laughs> zkratce je super, prostě tenhle tým je skoro dokonalý, skoro dokonalý. Takže tak, za mě teda takový tým a vyjádřete se v komentářích vy, jaký by podle vás byl ten ideální tým ve složení Realu Barci. Třeba vyberete jiný rozestavení. A podle mě, pokud vyberete jiný rozstavení, tak do něj přirozeně budou pasovat jiní hráči, takže možná jo. A já jsem na to sám zvědavý, těším se na vaše sestavy, hoďte je do komentářů a ten z vás, nebo ti z vás, kteří k tomu dopíší nějaký hodnotný komentář, tak si určitě rád přečtu a na ty nejzajímavější odpovím. A zároveň nezapomeňte, že stále platí akce na knížku. To znamená, až do konce kalendářního roku je knížka o kilo levnější. 1.1.2018 se knížka o stovku zvedne, takže nezapomeňte, že stále ještě běží tahle akce. Já se na vás těším u dalších videí, ať už to bude na, tady na YouTube, případně facebookových streamů, které dávám live po zápasech, nebo formou Instastory, kde taky přidávám nějakou hodnotu, případně i věci z mého soukromí. Takže kdo chcete, nezapomeňte sledovat ani Práže a originál na Instagramu. Každopádně, pro dnešek je to všechno a vidíme se hned po zápase Real Barsa, ve kterém rozeberu, proč jeden z týmů vyhrál a co byl ten důvod, který zapříčinil vítězství daného týmu. Pro dnešek už se s váma loučím a užijte si El Clásico. Ciao, ciao, ciao. Ukázku z knihy úplně zdarma si můžeš přečíst na webu www.muríňo.kniha.cz, který právě teďka vidíš na svojí obrazovce. A pokud se ti bude ukázka z knihy líbit, můžeš na stejném webu koupit úplně celou knihu a díky tomu se dostat do naší uzavřené skupiny Fotbal Netradičně Family. Zároveň vydáváme pravidelný měsíční internetový časopis, který si můžeš stáhnout zdarma na webu www.časopisfotbalnetradičně.cz, který právě teď vidíš na své obrazovce. A kromě těch nejnovějších čísel se klidně můžeš podívat i do minulosti, abys viděl, co jsme vydávali předtím a klidně si můžeš přečíst i nějaký starší čísla, protože jich tady máme opravdu, opravdu spoustu. Pokud se ti video líbilo, určitě nám dej like na video, jako jsem právě teďka udělal já abychom viděli, že tě podobná videa baví. Zároveň, pokud jsi tu nový, v žádném případě nám nezapomeň hodit odběr a už vůbec nesmí zapomenout kliknout na zvoneček s upozorněním. To znamená, ať už vydáme jakékoliv video, tak tobě přijde upozornění, že je venku a už ti neutečou žádný informace o světovém fotbalu.